Odbor životního prostředí městského úřadu v Rožnově pod Radhoštěm vyhlásil stav sucha a zákaz obecného nakládání s vodami. Kvůli nedostatku vody dochází k úhynu ryb ve vodních tocích, hygienickým závadám a zhoršení životního prostředí. Podle tohoto nařízení není od středy 22.7. povoleno odebírat povrchovou vodu z vodních toků na území města Rožnov pod Radhoštěm a zakázáno její odebírání za účelem zalévání zahrad, napouštění bazénu, zásobování objektů a pozemků ve vlastnictví domácností užitkovou vodou. Nepovoleny jsou také závisky všech sportovišť, ať už se jedná o golfová či jiná hřiště nebo kurty. Zákaz platí také pro firmy, které mají k odběru vody platné povolení. Opatření bude platit až do odvolání.